oslý můstek. Já nevím, jestli Natálka vám vysvětlí, co znamená v češtině oslý můstek. No, ona to bude tři čtvrtě díle. No, zkrátka. Dobře, my budeme křtít desku s Honzou, kde budeme mít různé hosty. Tam opravdu ten Big Beat jako trošku taky bude, třeba chvílema. Budou dva křty. První bude 5.6. v Praze na Vyšehradě, což je vám asi jedno, to chápu. Ale to se. A druhý bude, což neví ani Donat, druhý křest bude 7. července, tady, jo, tak. A to je zvážná informace, čili David s Honzom robí půjte. I vážná informace je tutaj, že ta půjta bude dva razy křčona. Raz na Vyšehradě, čili v Praze. Ale to dla państwa nie jest tak interesujące. Najważniejsze jest to, o czym nie wie nawet Donat, że drugi chrzest będzie tutaj, w Kieśniaczach, czyli 7. No, ano, je to první čtvrtek, trvalo to tak hezky, šlo. No, a my tam budeme mít různé hosty. Například tam bude hrát Pavel Hloušek, kterýho mnozí z vás znají, neboť je to basista od Petra Rimského. Tak na basu tam bude s náma hrát Pavel, úžasný fretless bas, já to miluju. A pak tam bude hrát nějaký Honza Krupička. A a ještě tam bude saxofon a druhá kytara a člověče, ještě se mi tam někdo sral s tím, s nějakým čelem. Jo, to ty jsi vymýšlel. Čelo, jak se hraje na čelo? Violončera. To tam bude taky. Jo, no. A uvidíme, kdo bude mít čas, ale doufám, že většina této sestavy potom sem přijede i toho 7. Takže si to někam napište, že to. No a jeden z hostů, který tam bude, je taky zrovna na záchodě. Protože tam bude píseň, kterou já jsem napsal v roce 2010. A je to píseň, jako je to jenom piano a dívka musí zpívat, koběta, jo. A koběta. No, a já nejsem úplně jako koběta. Tak píseň nikdy zatím nikdo jako nějak nevyrobil. A domluvili jsme se s Martinou z Panse, že teda, aby konečně ta píseň šla do světa, tak, že jako, že jí tam naspívá, jo. Takže součástí této desky bude i zde přítom, no, jestli se nespláchla, tak zde přítomná Páse a už jde otevřená, dramaticky se otvírá. Takže oni vám ji teďko zahrajou, jo, a já už myslím.